Kristiane, slyšel jste někdy během zápasu častěji větu Frýďas zpátky? No, asi ne, dneska to fakt bylo jako o morálu, vlastně od nějaký 18. minuty jsme hráli od 10. Bylo to fakt těžký, ale jsem za to rád, protože Slávie se neporáží každý víkend. Jak moc se změnily vaše úkoly po vyloučení Lukáše Štětiny? No, vlastně změnily se hodně. Měl jsem být vlastně křídlo a z křídla jsem šel na takového krajního záložníka ještě běhat dozadu s tím Bahem, který fakt jako je mašina, tak bylo to fakt těžký. Bolí nohy? Jo, bolí hodně. Jak moc vám pomáhá posilovna, ve které vás prý spoluhráči teďka vídají častěji a častěji? Jo, tak určitě to byl jako vlastně největší atribut, na kterým jsem musel zapracovat a pomáhá mi čím dál tím víc, si myslím. Kde se to vzalo? Kdybych nevěděl, že jste fanoušek Barcelony, tak bych řekl, že chcete být jako Ronaldo. No, tak tady v té české lize je to hodně potřeba, tak musím se vyrovnat právě soubojích. Jako technický hráč jste se musel vyrovnat s náročným terénem. Jaké to pro vás osobně bylo? Jo, tak je to vlastně dost náročnější, než hrát třeba v Ostravě, kde trénink byl jako výborný, ale je to pro všechny stejný a každý se s tím musíme vyrovnávat. Raduje se ve vás i kus Sparťana? Jo, tak vlastně tenhle ten zápas je pikantnější i kvůli tomu, že jsem vyrůstal ve Spartě, takže tu rivalitu mezi Spartou a Slavií vnímám ještě víc než asi kluci tady, takže mám o to větší radost, že jsme to zvládli. Tak si to užijte, děkuji. Děkujem.